To jsme řešili toto a poslední bod, poslední model jsou určitě noviny. Já bych poprosil, abyste referovali. Stručně poreferuji o tom, že České noviny, ač mají ve statutu popis, jak má vypadat redakční rada, to tady čtu, redakční radu jmenuje rada města, členové redakční rady jsou zástupci všech subjektů zastoupených v zastupitelstvu, popřípadě nezávislé osoby z řad veřejnosti či odborné veřejnosti. My jsme, už je to, tuším, 2 roky zpátky, navrhovali svého zástupce za Lipčický občanský společnost do redakční rady Lipčických novin. Zástupce tam dodnes nemáme, proto jsme opět tuto otázku oprášili a žádáme, aby statut Lipčických novin byl nějakým způsobem narovnán, a to teda konkrétně doplněním od našeho člena. Na děkuji. Diskuze. Je někdo navržen? Byl navržen pan Petr Šenfeld. Pořád stejné. Statut Lipčických novin nebo náhradete někoho jiného? Teď to má jenom zapomněla to, že rada města obdržela náš návrh. Dál jsme neobdrželi žádnou reakci, zda ho rada města přijme, nepřijme. No, nebylo jedno. 2 roky nebylo. Očekáváme, že rada města například... Dobře, nestalo se tak. Nebo dobře, druhá varianta je změna. Ono se to nějak... Ne, že neřešilo, ale řešilo. Ale dobře, je potřeba, aby se to řešilo ve svém pořádku. Rada města na svém nejvyšším zasedání věc přijme k tomu nějaký usnesení. Jo, aby to bylo tak, jak říkáte. Takže nepotřebujete, abychom znovu to podávali? Nepotřebujeme. Berete to, co jsme můžeme to zapsat. Můžeme to zapsat, jestli tady nějaký návrh usnesení není. Zastupitelstvo města ukládá radě města, aby na svém nejvyšším jednání projednalo. Je to pořád stejný. Já nevím, protože kompetenci k stanovení, jak se říká, volbě, ustanovení jednotlivých členů má rada města. Vladimír má pravdu, obešli bychom se bez tohoto usnesení v okamžiku, kdy rada města toto stanoví. Jo? Tak pokud s tím budete souhlasit, tak bych nepřijímal v této věci žádné usnesení. Možná by mohlo být usnesení, ale zpět v tom smyslu, že zastupitelstvo města bere na vědomí přednesený stav, stav nebo rozpor v statutu Lipčických novin. Rozpor mezi složením redakční rady a novin a statutem Lipčických novin. Já si vzpomínám, že se to řešilo a že tady byla podmínka, že Lipčický občanský spolek odvolá své prohlášení na tom ustanovujícím zastupitelstvu, že nebude spolupracovat. Z toho to vypadalo, teda jestli si to dobře pamatuju. Takové to prohlášení nezdělá. Tak ho zopakujte, pane, a razili, jak najděte si ho, když tak taky, vy jste tady už posledně něco říkal. My jsme řekli, že nepodpoříme pana starostu. Na starostu a ani nebudeme podporovat radu města, která bude pod ní pracovat. To je sakra rost. My jsme neřekli, že nechceme pracovat v jakýchkoliv třeba. Tohle rada by měla věnovat určitě. My jsme nabízeli, že jdeme do opozice a že chceme pracovat v kontrolních a jiných orgánech. Je to na webu, můžete si to přepustit. Na svý web si samozřejmě píšete, co chcete. Je to na webu, je to nahráno dokonce někým z vás, takže prosím vás, jako například si to poslechněte a pak to něco tvrdíte. Já bych ráda upozornila, že
to naše prohlášení, povolební prohlášení, nemá co dočinění se statutem, s platností statutu Lipčických novin. Samozřejmě je to statut Lipčických novin, se schválila Rada města a ten statut není plněn. Dobře, já si myslím, že je rozumné, a ty rada se jasně vyjádřila. Děkuju. Bude různé. Já prosím, ještě k Lipčickým novinám. Já jsem předala včera... Ještě jsme to nenavržili, ale my jsme tady navrhovali nějaké usnesení. V tom případě bychom byli rádi, kdybychom tam to usnesení dotáhli, ten návrh usnesení. Takže rozhodnulce? Zastupitelstvo města bere na vědomí rozpor ve statutu Lipčických novin a ukládá radě města tento rozpor napravit. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Kdo je proti tomuto návrhu? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, souhlasí to, 9, 5, 14. Já bych teda ještě těch 5, kdo jsem asi zapsal. To bylo to první, to bylo větro. Tak